Ministr vnitra Jan Hamáček se intenzivně zajímá o práci hasičů, o jejich problémy a požadavky. V rámci výjezdu do regionů se s profesionálními i dobrovolnými hasiči setkává a hovoří s nimi. Zatímco včera navštívil hasičský záchranný sbor v Jihlavě, dnes mluvil s hasiči, ale také policisty v Karlových Varech. V těch prvních týdnech moje priorita bylo dotáhnout do konce jednání o platech. Tam si myslím, že jsme velmi blízko a doufám, že s tím výsledkem budou všichni spokojeni. S tím souvisí jednání o státním rozpočtu. Stojím o to, aby ještě byly navýšeny prostředky na provoz jak hasičského záchranného sboru, tak policie. I tam ta jednání jsou na dobré cestě a samozřejmě potom se můžeme začít zabývat nějakými koncepčnějšími věcmi, hledání zdrojů pro hasičský záchranný sbor i mimo státní rozpočet. Tím narážím na nějakou reformu fondu zábran škod a v případě dalších možností, ale nejprve musíme dotáhnout do konce platy a státní rozpočet. V dalších dnech navštíví ministr vnitra hasiče a policisty v Královéhradeckém a Libereckém kraji.